Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém se tentokrát podíváme na něco českého a také dost speciálního, protože se jedná o hru Jim is Moving Out a je to hra, ve kterém se snažíte přestěhovat ne pouze nějaký nábytek nebo něco podobného, ale přestěhovat celý byt. Je to byt ve 2D prostoru, který se samozřejmě za chvilku představíme a jde o to ho samozřejmě přestěhovat v co možná nejlepším stavu, což ne vždycky je úplně možné a upřímně řečeno, Jim se stěhuje hodně zvláštní cestou, protože jdeme přes baráky, jdeme v noci, jdeme různě prostě přes strašně špatně rozložené město, kde se prostě nestěhují byty úplně jednoduše, ale samozřejmě o tom tahle ta 2D hra je. Každopádně, jak jsem naznačil, je to česká hra od českých vývojářů ze studia a Handsome Box, kteří to vydali pod větším studiem Cinemax. No a já bych jim chtěl samozřejmě moc a moc poděkovat za to, že mi poskytli kopii k této hře. My se do toho hnedka pustíme, hraju na Switchi, což jste se už možná i všimli v rámci nějakého nadpisku tohoto videa nebo něčeho podobného. A udělal jsem pár levelů, ale říkal jsem si, že než se dostanu někam, kde už to nebudu zvládat, tak to radši natočím, protože předpokládám, že se dostanu do fáze, ve které už prostě to bude problém. Každopádně, co je taky zajímavý, tak to je to, že třeba na Switchi, předpokládám, že i na PCčku, se to jde hrát ve dvou. Dá se tady tato hra hrát ve dvou s tím, že tady potom uvidíte ještě druhého človíčka, který vám taky bude nějakým způsobem pomáhat. Tohle je Jim, potom je tam ještě ta druhá modrá postavička. Je to hezky rozdělený i v rámci vlastně ovladačů na Switch, ale já teďka hraju sám, což znamená, že bych mě stačil teoreticky jenom jeden ovladač, já držím oba, protože na jednom potvrzuji menu, v druhém to tak nějak ovládám, jsem na to tak nějak zvyklý, v té levé ruce mít ten joystick, takže jdeme na to. Uklidňující hudba, ve které v podstatě vám nic nenaznačí, že to tady bude o nervy, protože tahle hra je o nervech a o velice pevných nervech, protože nesmíte dělat chyby, protože když uděláte moc velkou chybu, tak vám to odečte moc vodíků. Ale teď jsme to zvládli moc pěkně. Teď jsme to zvládli velice pěkně teda. Tak se mi to líbí, tak trošku jsem se bál, aby mi tam teď ten konec toho baráku nespadl někam dolů. Ale naštěstí se to tak nestalo. Teď se teda trošku bojím toho, že tady asi budeme muset nahoru, co? No. Dobře. Oj. Dostaneme se tam ještě nebo teď spadneme dolů? Protože já se začínám trošku bát, že jo? No. Dobrý, pojď, Jime, pojď, to zvládneš, super, tak to jsme teďka zvládli zase relativně dobře, protože nám skoro neubyl žádný život, takže v tomhle můžeme být rádi, ale jak to tak vypadá, tak my budeme muset nahoru a mě by samotného zajímalo, jestli tady tahle ta hra jde udělat tak, aby vám neubrali se vůbec žádný životy, protože mně to přijde jako nereálný, protože já teďka tady budu muset v podstatě ten byt otočit o 90 stupňů, tak abych se tam nějakým způsobem dostal. A to mě prostě vždycky ubere docela dost toho života, nebo té, jak bych to řekl, té životnosti toho mého nábytku a ledničky a pračky a televize a toho gramofonu a všeho, takže v tomhle tom si myslím, že aha, tak tohle už právě nemělo stát. A já se tam nějak nedostanu, co? Že bych to udělal nějak blbě. Že bych měl jít spíš spodem. Možná jsem to udělal nakonec blbě. Nebo neudělal? Já totiž nevím dolů. Já teďka si nejsem, no jako teď už jsme úplně v háji, co se týče života. Ale by to spíš zajímalo tak nějak jakože případně do budoucna. Jestli jsme to teda měli zkusit takhle dolů. Jo, měli. Už to vidím. Dobře, tak se to necháme rozbít. Zkusíme to ještě jednou. Ať to nějak vypadá, protože takhle s rozbitým barákem samozřejmě dojít úplně nechci. Takže se necháme teďka zničit. Jim je smutný, což jsme samozřejmě i my. No ale my budeme pokračovat. Tady vždycky narazím zbytečně moc, jo. Tady, jako tady jsme mohli mít ještě polovně stovku všude, protože prostě tady jsem jenom zbytečně moc rychle narazil do té zdi, což prostě mělo zapříčinilo to, že jsem si tak trošku poničil ten můj nábytek a obydlí. Tak, tady jsme to zvládli zase docela dobře. Tady taky víme, co máme dělat. Radši zpomalíme, ať to zase koupé nepokazíme. Hezky, pojď, no. Hele, začínám mít pocit, že všechny ty levely půjdou dohrát na stovku. Což v mém případě samozřejmě nehrozí, ale
samotný by mě to mohlo zajímat, jakoby, jak by to mohlo vypadat. Dobře, tak když jsme to tam dali moc pozdě. Takhle ne, takhle ne, takhle ne. Takhle, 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 takhle. Jako bohužel si trošku ten náš byteček rozbíjíme, ale... Tak, super. Ne. A můj bože. Aspoň dopadni. Tak. Ty vogo, minus 12. Co se stalo, pro boha? Stůl máme na ruby, televizi mám rozbitou, gramofon už taky asi nehraje. Tak to se tam toho stalo bohužel trošku víc, no. Každopádně tady bychom teda měli vjet, tady tím jeřábem. A já doufám, že vyjedeme až nahoru a tím pádem se tady už potom dostaneme jenom jednoduše do cíle, protože pokud tomu tak nebude, tak to bude špatný. Ale vypadá to, že jo. No, takže nakonec 45% není špatný, mohlo by to být i lepší samozřejmě, ale na to, že jsem to já, který nemá úplně tady v těchto těch hrách tu tendenci všechno vyhrát a tak, tak si myslím, že to dopadlo ještě docela dobře. Každopádně teď si trošku myslím, že když tady nebouráme do toho, tak by to mohlo někam spadnout, co myslíte? Dobře, tak ne. Fakt jsem si myslel, že jo. Každopádně bitva Valkýr, nebo jak jsme na tady dala ta skladba, tak to taky trošku umocňuje ten pocit toho, že to vlastně úplně v pohodě hra, že se tady nemáme čeho obávat. Ale my dobře víme, že tak úplně není. Dobrý, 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 dobrý. To byl docela velký skok. A na to, že jsme to dali takhle, jak jsme to dali, tak jsem asi docela spokojený. No a vlezem to tam, ne? Nevlezem. Ale ne. To musím otočit. Aby nás to někam vytáhlo. Už? No teda. Nechtělo se tomu. Nechtělo se. Tak opatrně. Tak. Dobrý. Tady to přepokládám, zase budeme muset otočit. Ne, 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 tady je to dost dlouhý. Tady to vypadá dost dlouhý, že to bude dost dlouhý. Ježíš, proč dolů? Tak to jsem nečekal, že to půjde dolů. A, dobrý, tady už je cíl, tak super. Tak teď jenom nepokazit, trošku to zvednout a doplachtit tam. Pojď ještě to zvedni, Jimmy. Ještě to zvedni. No. No, tak, super. Tak, jsme v cíli, zase kolem 50%, já jsem zase naprosto spokojený, protože jsme dali další level. No a co takhle do třetice? Jinak, kdybyste si tady tuhletu hru chtěli zahrát, tak si myslím, že ta Switch verze je úplně superová, v tom, že se dá hrát i ve dvou, dá se tím pádem hrát hezky na cestách, protože prostě Switch je i konzola na cesty. A stojí to $15. Stojí to $15 na Steamu, předpokládám, že cena bude podobná i na Switch. Jak říkám, tak mě byla ta hra darována, takže já v tuhle chvíli vám úplně neřeknu přesně, kolik teda stojí, ale předpokládám, že škoda. Jsem fakt doufal, že to tak nějak tentokrát vám předvedu, jak by to tam tak nějak mohlo zaplout. Já tady hlavně doufám, že mám jít dolů, protože pokud ne, tak to bude docela blbý. Ne, tady máme jít dolů. Ne, proč to tak naboral, Jimmy? Tak a opatrně, že jo, postupně, pomalinku. Si možná myslím, že na počítači to budete hrát s myší, což vám taky dá samozřejmě pocit toho, že to budete moc ovládat tak hezky, jakoby jak si vy sami přejete. Ale upřímně mě docela vyhovuje to ovládání těma joystickama, protože ty joysticky jsou podobně s tomhle dobrý, stejně jako případná myš, takže v tomhle tom si myslím, že úplně v pohodě. No a co tady, vlezem se tam celý, já doufám, že jo. Ne, zas ne. To je úplně těsně, ale zas ne. Tak už musíme zpomalit, protože už jsme skoro pod 50% a to my nechceme samozřejmě. My to chceme dát aspoň na 50%. Protože jinak by to bylo blbý. Tady graffiti, Jim is moving out. Tak to jsme přesně my. Prostě se stěhujeme. Už se nám to tady nelíbí, tak se prostě stěhujeme pryč. Jo. Já jsem se tak trošku myslel, že tam bude ten skok dolů. Pardon, omlouvám se tady za notifikaci Windowsu. I to mě občas potká. Přestože bych byl samozřejmě velice rád, kdyby mě to nepotkalo při natáčení. No a už jsme mimo město evidentně. Tak to je pěkný.
Tady nějaká ta krabice, o té jsem mluvil na začátku. Co mě překvapilo, tak to je to, že dubbing tady těch tří postav na začátku, takový mini příběh řekněme, tak byl ve francouzštině. S francouzským, francouzsky s anglickýma titulkama. Ne, nebylo to samozřejmě s... Můžu to nějak říct? Asi ne. Nebylo to samozřejmě s francouzskýma titulkama, protože to by pro mě znamenalo samozřejmě to, že si tady tuhle tu hru nezahraju, nebo spíš zahraju, ale bez toho, aniž bych se dostal k nějaké té informaci, protože francouzsky neumím. Každopádně... To mě docela překvapilo. To mě docela překvapilo, že to nebylo v angličtině, ale proč ne? Francouzština mě jako nevadí, ale prostě hold jenom nerozumím. Každopádně my se budeme soustředit dál, protože to vypadá, že tady to ještě není úplně u konce. Pojď hezky do plachti. Tak, hezky. Skok dolů, vůbec nám to nevadilo. Tady se trošku bojím, dobrý, radši. No, ještě jsme zastavili, tam jsme se nevlezli s tou vrtulou. To by nám ještě mohlo zkomplikovat tady tenhle ten level. Každopádně nám to neskomplikuje, protože se dostáváme do cíle. 58%. A víte co lidi, já se dám ještě jeden level. Znamená yes, yes. And do something. No a to je ta krabice. Je to zajímavý. Je to zajímavý. Prostě taková jako taková hloupůstka k tomu přidaná tak, abyste se tak nějak cítili, jakože prostě máte něco navíc. Což v tomhle případě znamená, že tady prostě se stěhujete jakoby ve více lidech. Což dává smysl. Myslím, že to bude v pohodě. A celkově to má moc pěknou grafiku. Myslím si, že tady tuhle tu hru tak by ocenili, myslím si, že třeba i někteří streameři, kteří mají rádi tady tyhle ty, řekněme, docela nervové náročnější hry, protože v některých těch případech to podle mě nebude úplně jednoduchý. Já jsem přece jenom ještě stále podle mě na začátku, takže v tomhle tom si myslím, že tady potom budou daleko těžší levely. Škoda. Tak teď jsem asi trošku doufal, že to zvládnu líp. Tak a pomalinku, pojď pomalinku, pomalinku do plachti. Tak, super. Ono je škoda, že tam to vždycky, jak se to pohne ten nábytek, tak to stejně ubere ten život. Aha, tam je ta krabice. Mě zajímalo, co ta krabice tady dělá, jestli tady prostě jenom tak jako je. Nejspíš jako jo, ale že prostě s ním my nemáme nic moc společného. Ty vogo, co se stalo, proč to tak narazilo? Oj. Nám to ubírá život, když jsme pod vodou? Ne. Tak to se nám tam fakt jenom takhle rozbilo. Tak to není dobrý. To není dobrý, no. Tak tady těch jako 50% jsme nedali ani náhodou. Každopádně jsme tady někde tady u nějakého týpka a hlavně tohle by měl být finish. Předpokládám podle toho. No takže tak lidi. Jim is Moving Out je hra, kterou si můžete zakoupit na Steamu nebo případně pro váš Switch za $15. Nevím, jestli tam je ten stejný přepočet jako u většiny her, což znamená za $15/15, což doufáme, že ne, protože ten kurz je prostě jiný. Každopádně já bych chtěl ještě jednou moc poděkovat vývojářům téhle hry, že by kopii hry poskytli. No a já se nás budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa. Tady v tomhle tom asi není už moc proč pokračovat v rámci tohohle videa, protože to vlastně pořád o tom samým, ale neříkám, že se tady tuhletu hru nikdy třeba nezahrajeme na streamu, ale... Jak říkám, vždycky velice rád podpořím nějakou tu českou hru, protože český zlatý ručičky, jak se říká, ty jsou na tom vždycky velice dobře a tahle hra není vůbec špatná, takže doufám, že jste si ji užili stejně jako já, dejte nějaký like českým vývojářům, protože oni si to třeba i všimnou tohle videa a když tady uvidí spoustu lajků, tak budou za to samozřejmě moc a moc rádi a pokud máte rádi českou tvorbu, tak je také podpořte případně zakoupením téhle té hry. Já se pro tuto chvíli tedy loučím, mějte se krásně, uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa, možná to bude znova NFL-ko, možná to bude NHL-ko, možná to bude úplně zase nějaká jiná hra, ve kterém se podíváme na příběh, každopádně se mějte krásně a uvidíme se zase příště, čau.